Dámy a pánové, my se hlásíme z komentátorovského studia. Já jsem Čech Klaut, se mnou je tady Pokrovač a je tady s náma taky UG. Zdravíme. Dobrý den. Chlapi, je na čase uzavřít tenhle ten dlouhý příběh a jenom jeden může vyhrát titul mistra České republiky v Hearthstoneu. No my tam dva borce. Oba dva mají úplně rozdílný playstyly. Oba dva mají úplně rozdílný přístup ke hře. Oba dva jsou úplně rozdílný. Kdo by to měl vyhrát? Podle mého názoru za dnešní výkony by to měl rozhodně vyhrát Scruffy. UG? A já úplně si tím tak nejsem jistý. Gumicuk je pro mě černým koněm turnaje a já říkám, že to vyhraje Gumicuk. Takže bude to asi ještě hodně zajímavý. Máme chvilku času, pojďme se kouknout velice v rychlosti na line-upy našich hráčů, protože jsme je dneska viděli jenom jednou, takže se nám můžeme kouknout ještě jednou. A bylo tam pár poměrně zajímavých věcí, hlavně teda co se týče banů, protože jsou zabanovaný dvě klásy, které jsme vůbec nečekali. A ze strany Scruffyho, tak byl ban na Mage. No. A ze strany Gumicuka tak byl ban na... Ne, byl ban na druida. Na druida, omlouvám se, obráceně to je. Obráceně. Takže Scruffy přichází právě o tu Jainu, prostě o toho kontrolního mága, zatímco teda Gumicuk tak přichází o svého druida. A teďko, vzhledem k line-upům, jaký vidíte šance našich hráčů, UG? Já bych řekl, ještě bych se chtěl podívat na to, že Scruffy v tom druidovi hraje právě Eater of Secrets, takže to by mohla být jeho taková tajná zbraň, jak porážet toho Secret Mage. Když se podíváme zase teď na line-up Gumicuka, tak my vidíme, že on hraje kontrolního Warlocka. Já už jsem o tom mluvil tady předtím, všichni hráči si tady zvolili zejména Zoo Warlocka a Gumicuk byl tím jediným, který se rozhodl pro tu kontrolnější verzi. Společně s tím Evolve Shamanem odhadoval, že ta meta pravděpodobně bude plná agresivních balíků, ale v tomhle matchupu proti tomu Scruffymu se mu to úplně tak možná moc nevyplatilo, protože vidíme, že Scruffy hraje ty klasický kontrolní greedy balíčky a opravdu jsem zvědavý, zda pak třeba s tím Warlockem bude schopný ten line-up porážet. Přece jenom není to úplně ten nejlepší pick, ale na druhou stranu, pokud ti přijde Gul'dan, jsi schopný ho hrát na desíce, tak může porazit i mága, i druida, i toho priesta, případně šamana. Jak to vidíš ty, Miky? Já si myslím, že po stránce line-upový Scruffy rozhodně zvítězil, protože přišel o ten balíček, ve kterém má Geista, a Gumicuk evidentně teda nepočítal s tím banem na toho druida, mám takový dojem. Ano. A proto právě zabanoval toho mage, aby s tím druidem mohl celou tu sérii svípnout a zvítězit. To se teda bohužel nepovedlo a proto já tady hodně, hodně silně favorizuju Scruffyho. Takže uvidíme, jaká bude samozřejmě realita, konec konců je to Hearthstone. Může se stát úplně cokoliv, bude to asi veliká akce. My tady pak máme ještě jednu drobnost, tentokrát teda ne pro diváky v hale, ale pro diváky v chatu. A máme tady giveaway, pokud někdo byste chtěli vyhrát drona od Drone & Base. Je to takový silně interaktivní AR-kový dron, který funguje tak, že za vás může hrát třeba i Hearthstone, teda možná. Tak za chvilku odpálíme giveaway, která bude u mě v chatu, takže se na to taky můžete hrozně moc těšit. A já bych tohoto celý uzavřel teda ještě jednou. Chlapi, Scruffy, a nebo Gumicuk? Za mě rozhodně Scruffy a doufám, že i vy podpoříte právě mojeho favorita a doufám, že uděláte pořádnej bordel. Ohoho, vypadá to, že eSuba povolala všechny lidi, kteří tady vůbec existují, ale to je naprosto v pořádku. A já se chci zeptat, jsou tady nějací fanoušci Gumicuka? Já doufám, že ano. Jsou tady. Ale není jich úplně jsou. Tolik, ale já věřím, že právě díky tomu bude Gumicuk hnán tím, že je takový outsiderem. Nechci říct úplně outsiderem, ale bohužel je to tak vzhledem k tomu line-upu, ale já mu věřím, podle mě to urve. Skvělý. Chlapi, já vám děkuji za predikce, my se na vteřinku odmlčíme. Dámy a pánové, za pár minut začíná grandiozní finále Vodafone Mečer v mobilních hrách. Chceš být dobrý streamer? Dostávej 1000 hejtů denně a neposer se z toho. Chceš mít možnosti jako já? Nech se vypískat. Prodělej na koncertě všechny prachy. Ale vrať se zpátky na pódium. Nebo se znovu postav před kamerou. Chceš mít metál na krku? Rozbij si hubu, přijď o sezónu, ale tu další. Buď na startu. Když je to v tobě, překážky tě nezastavěj. Pojď do toho s námi.
Takže dámy a pánové, já vás ještě jednou vítám na grandiozním finále Vodafone Večer v mobilních hrách. A protože se jedná o grandiozní finále, tak tady mám jednoho speciálního hosta. Já dám pár vteřin, než poznáte, o koho se jedná, že odhalím. Ale já vám můžu říct o něm pár věcí. Jedná se o muže s velikým srdcem a s ještě větším mozkem. Jedná se o člověka, který je velice multifunkční a zároveň je považovaný za nejlepšího světového hráče v Hearthstoneu. Dámy a pánové, představuji vám mistra Stanislava Civku. Tak, ahoj Stando, slyšíme se? Ano, ano, děkuji. Výborně. Děkuji za představení, jsem rád, že jsem tady, Klaude, s tebou. Já jsem taky hrozně rád a já jsem tady představit lepšího partnera, který tady ze mnou odkástí ty dva nejlepší hráče v Čechách a na Slovensku samozřejmě. A bude to velký boj. Bude. Stando, ty jsi už koukal na line-upy našich hráčů, jak na Scruffyho, tak na Gumicuka. Máš favorita? Mám, Gumicuka. Gumicuka. Má pěknýho mága. Jasně. Scruff je výborně připravený na Rogunu, kterou Gumicuk vůbec nemá, takže tohohle moc nevyužije. Uvidíme, jak se mu povede hrát. Mělo takový trošku nějaký kontroverzní rozhodnutí během zápasu, ale má svoji strategii, jde do toho a já mu věřím. Tak to jsem rád, že tady máme aspoň mezi sebou nějakou neschodu, protože jinak by to bylo rozhodně férový. Takže můžeme asi hnedka jít do hry, pokud teda nás tam režie pustí, já se na to fakticky těším, protože vítěz tohoto zápasu tak si odnese nemalý peníze, nemalý ceny a zároveň samozřejmě titul. Ten titul není malá věc, nemají tady moc lidí a hlavně, co je zajímavý, tak ten titul nemá ještě ani tým Suba a ani tým Eklot. Takže premiéra dneska bude. Bude to kariérní posun těžký, přesně tak. Stando, ještě mi řekni, než začneme, jak se mi to líbí. Myslíš, tady ukrybuje, tady je to tady super. Loni to tady bylo skvělý, ale to se to ještě lepší, takže všem doporučuji, aby se sem přišli podívat. To parádní akce. Takže pokud jste z Brna, tak aspoň někdy to má nějakou výhodu. A samozřejmě jsem tady, no. Tak to je naprosto v pořádku. Takže teď maximálně připomínáme, co můžeme čekat. Jedná se o formát Last Zero Standing, to znamená, že pokud vyhrajete s nějakou klásou, tak si ji keepujete dál. Samozřejmě na tři vítězný s jedním banem. A protože už tady máme hnedka hru, tak jdeme na to. Dámy a pánové, Scruffy versus Gumicuk. Bude to Scruffy. A nebo to bude Gumicuk. E-Suba versus Eklot. Dneska to tady pořádně jede, takže jdeme na to. Začínáme zápasem Evolve Shamana proti Razakus, Kazakus, Anduin Priestovi. Stando, jak ty vidíš ten zápas? Kdo má výhodu? Priest je určitě favorit, je to pravděpodobně nejsilnější deck v metagame a ten balík je obzvlášť silný proti balíkům, který chodí na board, protože má hodně clearu a zároveň má celkem jistotu, že vyhraje late game. Takže určitě favorizuju Scruffyho v tomhle zápase, zároveň má Kazakuse, který je jedna z nejdůležitějších karet, ale Gumicuk má zase pěknou křivku, takže nic není rozhodnutý za veka. Přesně tak, tady jsou strašně zásadní ty board cleary, že jo, tak zrovna ten priest, který hraje Scruffy, tak samozřejmě Shadow Vize do Dragonfire Potionu, do Kazakuse, který vám může vytáhnout AOE clear. Je to zrovna ta verze, která, myslím, že hraje Lyru, ano, hraje Lyru, takže ta klasičtější verze toho priesta, uvidíme, jak to tady dopadne. Samozřejmě Scruffy tak počítá ze vším, takže tam má i Okenai a Circle of Healing. Vůbec těch možností, jak resetovat ten board, je tam hodně. Je to takový ten největší stokulist, co se dneska hraje, je to hodně populární. Občas někdo hrával Auctioneera, ale teď postupem čase už se vrací lidi k té liře, protože je o manu levnější a ty spely, které vám dává, nejsou o tolik horší než ty karty, co si můžete tím Auctioneerem, takže už je to zase vlastně ten hlavní balík, který můžete potkat. Tady tady vidíme toho Kazakuse, jak už si zmiňoval. A teďko má Gumicuk asi tři možný playe, co tady vidíš teďko? Jako vidím tady Primordial, nebo Primalfana, nebo Primalfin a nebo Coin Manatite. To jsou víceméně jediné dvě možnosti. Hráte Jade Cost nemá moc cenu, protože Priest nemá na 100 miliona, takže teď je dobrý něco developnout. Asi Primalfin dává hodně smysl, protože s tou coinou máte víc možností a držíte křivku, developujete zároveň board. Takže samozřejmě teda Gumicuk pokračuje v té expanzi na board a Scruffy to má taky takový zatím jako prostě hraje safe. Mně se tady líbí možná ten Tapeina, ale zase je pravda, že ty máš lepší cíle na ní a pokládá Tar Creepera. No ne, je důležitý být jakoby mana efficient, že opravdu ta 3-5 tady teď moc hezky challengeuje ten board, pokud nemá Gumicuk Flametongue, tak vlastně
poměrně blbě ho vyklíruje. Takže ten Dark Reaper teď je určitě lepší play než Pain Ahir, takže dává to smysl, no. Tak samozřejmě je teda možnost vykoinovat ten Jade Lightning, že jo, zabít toho Dark Reapera. Samozřejmě těch variant je tady víc, může položit i toho mana. Já si myslím, že nejlepší je tady developovat board, protože ten Dark Reaper je menší v tom jeho kole, takže má jenom jeden útok, takže nebude schopný vyklírovat jak ten mana tak ten Primal Fin. A to, že tam máte, má soupeř 1 na 5, vám zase až tak nevadí, takže teď bych určitě developoval mana tady. Takže počkáme, co tady Kumizok vymyslí a vypadá to, že po něm šahá. Líbí se mi to, zároveň se tím samozřejmě zlevňujete tu Think From Below, kterou má na ruce. Zároveň se tím připravujete tak krásně board na případný Valentine. A nebo může třeba další kolo přijít Bloodlust, že jo? Jako tam těch variant je spousta. Útok tady přišel, kdyby měl soupeř nějaký AOIčka, tak vlastně jste aspoň dali ten jeden damage do leše, to je trochu lepší. Ale zároveň ten minion by se vám poměrně hodil na boardu, protože pokud byste si lízli Flametong nebo Bloodlust, tak byste ho hodně líp zúročili, takže já osobně bych tady neútočil. A bylo to takový hodně opatrný bych, takže tady ano. Asi bylo možná lepší trošku přeriskovat. Teďko teda samozřejmě Scruffy chce sebrat Gumizokovi další karty, že jo? Přichází jako Pain, já si teda nejsem jistý, já osobně bych tady zahrál Kazakuse a šáhnu okamžitě pro pětkovým poušnu, protože ten vám může přinést 4 damage do všeho, což by perfektně vyklíroval ten board. Tady vlastně teď nemá úplně čas zahrát, on teď jakoby vyklíroval ten board, ale teď příští kolo nebude moc klírnout a teď pokud Gumizok developne nějaký hodně silný board, tak pak kolo vlastně z něj může benefitovat, takže přesně tak. Může na to maličko doplatit. Možná, že to uvidíme okolo později, protože ještě pořád si může Gumizok top decknout Evolve, že jo, pak může coinovat Doppelgangstra do Evolvu nebo IO. Uvidíme, jak to tady dopadne. Teďko ta play je docela, no, složitá. Je poměrně složitá. Můžete normálně švihnout Fang From Below, který pak hezky challenge toho Dark Reapera, protože ten je 3-5. A víceméně to je asi nejlepší možnost, no. Nejste overloadnutý, takže pokud si víznete Evolve, tak můžete zahrát Doppelgangstra Evolve, jinak můžete vykonit Aju. Takže tady je to důležitý hlavně teda v tom, že pak nespenduje ten coin, že jo? Protože ten si chce nechat do toho dalšího kola na tu Aju, nebo právě na to combo. Druhá možnost je zahrát Jade Lightning a vykonit Pečise, clearnout toho Dark Reapera. Ale víceméně takhle máte 5-5 na boardu do 3-5, zatímco v tom druhém případě byste měli 1-1. A takže ta 3-5 je větší převaha a zároveň ještě ušetříte tu coinu, takže ta 5-5 tady dává větší smysl určitě. Tak počkáme, co tady vymyslí, možná, že ještě Gumizok vytáhne nějakou úplně jinou play. Nebo nezahra nic, ale to by asi nebylo moc dobrý. Vypásil. Nakonec se ta rozhodná je hodně defenzivní a to je teda Jade Claws a Totem. Tím si vlastně i zamyká tu na příští kolo, protože ji nezahraje. Příští kolo bude hrát Fang From Below, případně Jade Lightning. Ale přijde mi to velice slabý tenhle develop a když dáváte tomu prístavy hodně času, tak on pak rozjede úplně šílený komba. Takže já bych se osobně snažil toho šamana hrát trošku víc proaktivnějc, vyvíjet ten tlak na toho soupeře a jednoduše mu nedat čas, protože teď Scruffy nabere hodně karet, prolízne se. On tady dokonce může třeba ještě pingovat ten Primal Fin, protože má Gumizok ten healing totem, že aby se pak líznul z té kladičky, ale asi spíš zabije toho jednoho totema, protože to je zase target pro Flame Tank. Uvidíme. Uvidíme. Varianty tady je samozřejmě jako zase víc. Asi tady novice engineer dává smysl. Druhá možnost je zahrát ten Spirit Lash, protože pak bude fakt hodně minionů zraněných a pokud on by nezabil tu klerečku, tak by si nalízal 4 karty. To by bylo úplně extrémní, takže víceméně tím vyláká úplně jistě nějaký Jade Lightning nebo Devolve. Takže tenhle play je taky možný. Nakonec se Scruffy zabije ten healing totem, takže tam to kombo není. To se mi vůbec nelíbí teda, protože teď to soupeř může normálně zignorovat, zabít toho Dark Reapera a Jade Lightningem zabít teda ten Primal Jade Clovama zabít tu korečku, to je takový. De facto tím Scruffy tady otevřel tu play a Gumizok bude pořád na boardu, že jo? Přijde Jade Lightning, tohle to je druhý Jade, takže to je 2-2. Klerička teda umírá, protože byla zraněná po tom Spirit Lashi. Vlastně tam ta klerička byla před tím lešem, že jo? Vyšlo by to daleko líp. Nicméně teďko teda Scruffy potřebuje nabrat teď něco. Teď už ho nemusí zahrát toho Kazakuse a nabrat nějaký EOIčko, protože jinak prostě ho ten board zadupe do země. Nakonec teda přišel Circle. Maličko později, kdyby ho měl minulý kolo, tak by si líznul 4 karty, to by asi bylo radši o něco s tou klaričkou. Hrozná smůla. Bohužel. A teď vidíme, určitě ho dá 4 AOE, to je to, co potřebuje nejvíc, a k tomu nabral
lízni dvě. To je takový, úplně že nejlepší. Pro toho prýsta je to důležitý brát hodně karet, aby mohl pak Anduinem vlastně začít střílet, takhle ten prýst funguje, takže card draw a AoE je úplná ideálka, co ho dává. Ono navíc je tam vlastně i málo těch card draw, že jo, jako fakt všechno, co to udělá, tak tam je. Tak a Gumicokovi přichází do šestého kola Evolve a teďko to je celkem, jako není to tak těžký, jak se zdá, on může vyklírovat toho Kazakuse a zahrát ten Evolve, ale no, my víme, dát... že má na ruce ten Kazakus Potion. On může zahrát ten Evolve úplně rovnou, jo, taky klidně, že dostane hodně minionů. Ale on taky může obehrávat, jo? Může tady zahrát Aju, čekat, až tady přijde nějaký AoE a toho doppelgangsta s tím Evovem pak zahrát jakoby refill toho boardu, že tam půjde na něj znova a udělá silný board. Takže ta Aja dělá poměrně dobrý board sama o sobě a vůbec bych se nedivil, kdyby tady prostě přišel jenom Aja a trade do Kazakuse. Mně se upřímně líbí ta Aja taky nejvíc, protože ty přesně nutíš soupeře na to reagovat. Už ta Aja není tak malá a hlavně začíná z toho padat poměrně velký Jade Goblin, lebo je tohle, to je 3-3, pak to bude 4-4. Vlastně Gubicuk už má balíku akorát jedny Jade Claws, to je další. Jeden Lightning, ano. Jo, a teď vidíte, že on netradoval to Kazakuse, udělal si velký board, takže teď z pohledu z Krafyho, on už se bojí, že by třeba umřel na Bloodlust, jo, takže ano. Tady už pravděpodobně přijde clear. A... možná Talnos na board, protože Golaka má target, uvidíme, co si lízne z Krafy. Uvidíme, co si lízne z Krafy, Talnos na board není špatný určitě, jo. Ano. Protože je to zase další cycle, který on potřebuje udělat. Ale teď prostě přijde Doppelgangster Evolve určitě. Teďko to je musí přijít, možná, že tam přijde ten pačes na zabití toho Talnose, aby tam, když tak náhodou nebyl nějaký Dragonfire. Dragonfire Potion je za 6, když je Talnos, takže to pak na ty 6 dosáhne statisticky líp samozřejmě, takže může dát peči se tradenout a pravděpodobně by ještě měl vykonit Firefly, aby dostal za ten Firefly tu drop, což teda sice může být loser, ale v průměru je prostě určitě dobrý za tu coinu a Firefly dostat tu drop na stůl. To právě zkusíme a podíváme se, jak to tady Gumicuk vymýšlí. Vypadá to, že teda zahraje nakonec Elementála. OK, nevadí. No, to je to stejný. To je to stejný a dává mu méně informací, takže to je v pohodě. Jde se tady hodit kostkou, wow! Teď teda dostal poměrně malý miniony, ale není tam Dragonfire Potion, takže... teď jako... je najednou 15 damage na boardu plus Badla se 27. Tahle ta situace je rozhodně pro něj dobrá, protože... a zároveň tady není Anduin, že jo, tak který by zabil tu 5-5. A zároveň není žádný clear ani ve Scruffyho ruce, takže ono ani příští kolo to nebude moc lepší na tom boardu, jestli se netopdekne. Přišel Devolf, to teda byla poměrně jako šárna. A je tam Lyra, ale. Je tu Lyra. Wow. No, teď to má teda Scruffy dost těžký. On to nemá jak zabít samozřejmě. Mm-hmm. A nemá skoro ani žádnou jinou play. Není tam žádný devolvnutý pirát. Měl by podle mě tady zahrát Golaku na stůl určitě. Jakože tady je potřeba bojovat ten board úplně každým prostředkem, který má, že ten Golaka Crawler teď s ním číhat na piráta, tady bude konec. Za dvě kola ta hra bude rozhodnutá. Buď to Scruffy umře, nebo si tady to běhne Dragonfire Potion, ale číhat tady s Golakou na piráta je úplně nesmysl prostě, takže. Tak to si myslím, že ho nakonec ještě může dost mrzet, že nedevelopnu. Tady pokud přijde Bloodlust, tak to je 24 damage, to nestačí. Ale pořád... je možný, že mu může prostě napsat za 24 a developnout Fink. Zároveň si může třeba dostat z Lirem Manblast a zabít ho. To jste taky dělal není špatný úplně. Tady asi vymění tu Firefly do té trojky a napíše mu. Ale je právě perfektní to, že Scruffy to fakt nemá jak zbýt. Jako, i kdyby teďko si topnul vlastně Okenai, tak se nedošáhne na ty miniony. Nedošáhne. Dragonfire jakoby dosáhne docela dobře, jakoby kromě té 4-7. Proto si myslím, že je dobrý tradenout tu 3-3, protože on pak nemůže na tu 3-7. Ale zároveň tady, když teď developneš 5-5 taunt a on by slíznul Dragonfire, tak on ti nemůže zautočit do té 4-7, protože máš taunta v cestě, takže můžeš teď developnout Fink a jít face. A dát o 4 víc prostě. Dát o 4 víc. Což je proti tomu Dragonfireu asi docela důležitý, protože pak můžeš mít, že on bude teda na 6 místo na 4, takže pak budeš mít častěji letal. Takže když tady developuje ten Fink, tak bych šel face. Druhá možnost podle mě byla zahrát Toadstool přes tu Liru teda, že by dostal jakoby hodně resursů, že by měl ještě spell z Liry. Přesně tak. Tak teď tady není clear a je to GG. Jo, tak, tady. Může samozřejmě zkusit Scruffy vytočit něco jako Lyra, Radiant, Circle? Uvidíme. Co tam může být? 3x Binding Heal? 4x Binding Heal? Jako může teď si dát hodně healů, no. Může si dát 2-damageový spell je zadarmo prostě. Ale spíš to asi nedopadne, no. Podíváme se teda, co z toho vypadne všechno.
Scruffy teda začíná ještě, nebo začíná, pokračuje tím Mind Blastem. Hlavně to musíte dělat rychle, když tady máte Liru a Elementála, občas je důležitý to tam sázet, protože někdy se stane, že potřebujete zahrát 20 spelů, no. A teď už tu nic není, kolik je damage na boardu. Mělo by to být GG. Gumisuk teda tím pánem vypadá to, že vyhrává tuhle tu hru. 16 na 100, to asi by mohl zvládnout tady nahrnout do hlavy. Je to tak a tím pánem teda Gumisuk z týmu Erine se ujímá vedení v tomto dost zásadním zápase a to je docela teda těžký upset. Já si myslím, jakoby, že důležitý moment bylo, že Scruffy hodně číhal s tím Kazakusem. Ano. A mohl zahrát ve čtvrtý, v pátý clearnout board, nabrat si k tomu třeba, že mu to dalo ještě 5-5 a snažit se o ten board nějak víc bojovat. Že on hrál jakoby moc odzadu, moc si šetřil resursy a nakonec umřel s 8 kartama v ruce. A jakmile hraje dohraná a vám zbudou karty v ruce, tak to znamená, že jste nehráli dost agresivně, dost efektivně a vlastně šetřil se to moc do budoucna a doplatil na to. Ten šaman toho moc hezky využil. Přesně. A Scruffy to hrál prostě moc pasivně. Je třeba ten crawler, jak byl v tom 8. kole, jak se místo toho healnul a nedal 2-3 na stůl. Já neříkám, by tu hru vyhrál, taky by nevyhrál, ale rozhodně to nebylo dobře, no. Stalo se. OK, takže teda 1-0 pro Gumisuka a Lazarus standing. Gumisuk se nechává toho šamana. Uh-huh. A Scruffy má v line-upu mage, šamana svýho, druida a toho mága, který má zabanovanýho. Takže co by se teďko měl podle tebe piknout, Scruffy? Není ti horko, Stando? Není, není. Je těžko říct. Ten jeho druid je takovej nic extra jakoby do minion heavy decku, protože on nehraje žádnýho Primoldiava, zároveň hraje jenom jeden Markoflotu s Plaguem. Takže jakoby ta verze není ideální, zároveň nehraje třeba žádný MC tech a zároveň to má Itra, které je dost na nic. Takže já bych teď na Scruffyho místě si vzal šamana a hrál Mirror. Prostě ono má Sgenta jednoho, ten je výborný, protože když se hraje Mirror šamanu, tak tam se válí minionu na boardu, že ho tam lupnete zadarmo pomalu někdy. A prostě si teď veme šamana a bude doufat, no. Ale rozhodně tahle výhra byla dost klíčová, protože na toho šamana opravdu není moc dobře připravený a zároveň Gumisuk nebyl moc dobře připravený na toho prísta, takže teď klidně se mohl rozhodnout o celý sérii, ale uvidíme. Jdeme na to. Dámy a pánové, druhá hra Scruffy versus Gumisuk. Bude Scruffy vyrovná, Scruffy teda piknul druida, trošku překvapivě. A uvidíme, jakoby, jakou část toho balíku si lízne. Když hrajete droida proti čemukoliv, je důležitý mít rampu. Ano, on má Markýpra, to je taková ta rampa druhé kategorie, já bych řekl. Když mu dojde Wildgrog druhýho, bude to úplně ideální, protože bude mohl dát Wildgrog, Markýpra a Behemota. Pokud mu nedojde, bude dost pomalej, takže je uvidíme. Je pravda, no, že Scruffy v tom balíku nemá ani MC techy, který tady spousta hráčů techuje do šamana a má tam akorát spell breakera, toho využije, tak třeba na Flame Tank Totem. Na Flank nebo na Mana Tide, to je dobrý. A hodně důležitá karta je Spreading Plague, že ta tam vlastně hodí ty jedna pětky a pokud soupeř v tu chvíli nemá devolve, tak je to pro toho šamana hodně nepříjemný. Gumičuk si nechal dva Jade Colossy, což já si myslím teda, že je úplná blbost, protože to je karta, která je přesně velice dobrá v nějakých minio heavy matchupech a tady potřebujete developovat, potřebujete one drop jako Firefly, potřebujete Flametongue, potřebujete Mana Tide a ty Jade Colossy jsou strašně pomalý a ta weapon vlastně vám je ze začátku úplně na nic, takže jako stejně to dopadne, takže on nebude hrát a bude místo toho tam sázet totemy, že jo? Takže to bude zhruba tak. S droidem nevyhrajete tím, že si uděláte velký jady v nějakým 10. kole, že tady hrajete nějaký, si všechno zabijete, protože ten druid prostě na rampí hodí vám ultimátum a prohrajete, takže ten double jade call sleeve jsou vlastně dvě karty do koše a teď, jak vidíme, tak taky Gumisuk pásnul a může na to dost doplatit. Zároveň teda Scruffy má taky mimořádně špatnou handu, takže tím pádem ta hra bude dost vyrovnaná. Tady je teda Primal Fan Totem, to je dost důležitá karta. A tam si myslím, že to musí asi na ten, no může, nemusí to přijít, to uvidíme, co tady Gumisuk zvolí. Ale o čem jsem ještě chtěl mluvit, tak je jedna věc. Já si myslím, že se Scruffy piknul druida kvůli tomu, že chce teď zkusit dát prostě 3-0 s druidem. Tak to mohl potom klidně, že jo. To mohl klidně potom, ne, dát 3-0 s druidem, to není žádný rozdíl, ne. Tak jako souhlasím, ale tak jako strategie je to hezká, že jo? Je to hezká strategie, to jsem mohl klidně piknout na začátku, že dát 3-0. Ale teď mu přišla rampa z vrchu a to je určitě hodně rád teda, protože to je důležitý, hodně ho to urychluje. Vždycky, když hrajete druida, máte rampu, tak jste spokojený na začátku. Tak, co to teďko, Stando? Korzár do peče se, aby se tam zbalíkl? Korzár do peče se a můžete dát Jade Colossus, můžete dát Totem. Mně se ten totem teda líbí v tom, že ty máš další kolo Think From Below. To proč ne? Dává docela jakoby smysl. Takže počkáme, co se tady ale vybere. Ale další možnost je prostě dát Jade Colossus a začít jakoby zužitkovávat ty zbraně, protože ty máš opravdu mimořádně hodně těch zbraní. Máš vlastně 4 charge
a můžeš si prostě nechat všechny ty miniony a jít face. Takže nakonec to asi zároveň, ale teda pokud by Scruffy měl plague, tak to úplně by spláka nad výdělkem, že by mu tam hodil 6-1-5, tak na Kirby nic nemá. Akorát, že Scruffy má jenom 5 man další kolo, že jo, takže no ještě jasně, to počká. Ale tak on teď nemůže zahrát Bloodlust, protože je overloadnutý, takže Scruffy, i kdyby třeba měl swipe a měl by plate v ruce, tak ten swipe vůbec nedá a dá mu další kolo plague. Ale to asi Gumichu kreskne. Nakonec se tam nechá čarštý zbraně asi a vytraduje to. Veme to minionem, což dává smysl, ale v tom případě vůbec nedávalo smysl zahrát ty Jade Claws, protože jste místo toho mohli dát totem a mít levnější Fink, takové příští kolo ho ani nemůže zahrát, no. Tak, teďko to tak Standa říkal, Bloodlust nehrozí, takže Bloodlust může Scruffy teďko vyrampit, kdyby chtěl. Mohl by vyrampit, ale on nemá ten plague, takže teď to tady radši uklidí, ušetří nějaký životy. A počká si. A teď prostě najednou je to úplná katastrofa, jo. Teď třeba... Nemá co zahrát, Gumichu, vůbec. Kdyby dal power minulý kolo, tak teď mohl vykonit Doppelgangstra, protože ono se Scruffy mu blbě vyklíruje, jo. To je 3-2 dvojky. A pak by mu tam dal do tempa trava a bylo by to děsně dobrý. Zatímco tady... Já nevím, co bude dělat, no asi nic prostě, no. No teďko nemá nic, on dokonce ještě jak jako nezautočil tou zbraní, tak si ji ani nebude jako obnovovat, no, to může si ji obnovit, no, bude to... Nedobrý, bych řekl. Je to neúplně ideální. Suboptimální, no. Suboptimální, ano, přesně tak. Ale tak, stane se, to je smůla, že jo. Teď mu třeba mohl přijít trojdrop a mohl to mít dobrý, že jo. Přesně tak, takže počkáme, co tady Gumichu vymyslí. Fakt asi jediná rozumná play, bych se teď dají dát totem. A Scruffy v dalším kole se uzme dost těžký ofenzívy. A tam může být právě ten Behemoth, může tam být Marekeeper třeba s vratem, anebo právě to může vytradovat abilitou. Obojí dvojí je dobrý a obojí dvojí hodně toho druida posouvá. Všechno vypadá dobře. To, že teď Gumichu nic nedevelopnul, je úplně zásadní pro tu hru a asi ho to podle mě ten zápas bude stát, jak to, no. Takže uvidíme. Healing je taky skvělej. Scruffy nemá to, jak teďko pořádně vytradovat. Ta šahá potom Marekeeperovi a asi ho nakonec zahraje. A on chce zahrát příštíko toho Medivha, jo, protože ano. Když stihnete dát Medivha a pak zahráte spely, tak jako se vždycky dostanete napřed na bord. Většinou s tím druhým bývá problém, že vám už hodně točí do bot a takovýhle parády se tady nemůžete dělat, jo, na 8 krystalech, ale jak Gumichu vlastně teď skipnul to kolo, tak to vypadá, že to Scruffy bude moc dovolit a to je jeho cesta k vítězství. Tady se mi hrozně teda líbí, že i vlastně nutí Gumichuka zahrát kartu navíc na to, aby zabil toho Marekeepera, že jo? Takže to bude asi portál. Ale i teďko, zase to pátý kolo vypadá jako fakt zvláštně od Gumichuka, že jo? Teďko, když přijde prostě ta Fink from Below a Coin portál, tak i tak to není úplně ideální. Ale není, no, ale tak aspoň něco, že jo? No. To souhlasím. Pořád dobrý. Pořád dobrý. On teda taky může dát Doppelgangsta na stůl, jo? To... Je další možnost, ale on mu jednoho vlastně zabije zadarmo a pak ten troll mu dá 2-7 dropy, no jako taky to není tak hrozný, ale co mě se teda líbí víc za tady Fingrom bylo na stůl, ale co já bych teda udělal, je, že bych asi k tomu vykonil portál, protože teď vám ta trojka sežere zadarmo, no on měl trochu smůl, že rolnul taunt teda, jo, že kdyby nerolnul taunt, tak by mu vlastně nic zadarmo nesežrala, ale stejně jakoby tu trojku dávalo nějak celkem smysl clearnout. Takže tady jako počkáme, jak to dopadne a Scruffy tady v dalším kole. Tady si asi zbraň nechá, ano. Protože ještě neví, co s ní tak bude přesně potřebovat. Scruffy podle mě slemne Medivha. Jako, když máte čas ho tam dát, tak to tam bych chtěl taky těžko útočit, můžete chtít po tom Medivhovi, aby udělal nějaký lepší job, než udělá teď. No. Tak a tohle to je přesně ono. Gumichu nemá v tom balíku žádný způsob, jak se zbavit toho a ty ješe, nebo ty stavky, kterou máme dív, takže bude s tím prostě muset počítat a teďko bude potřebovat začít už taky dávat nějaký ten damage, jo. Takže, jak Standa tady říkal, může přijít třeba ten Doppelgangster na board, nebo může jako přijít třeba tral, ale je to jenom na 2 nebo 3 cíle, kdyby teďko hrál ten totem. Je to zase docela složitý kolo. On teď může dát Jade Lightning a portál. Dobrý dívá. Vytradit ho zbraní, tradenout a má nachystanýho jakoby celkem už dobrýho trava na příští kolo, ten Fink from Below se healne, takže půjde zpátky na 3, ale nic z toho není nějaký moc dobrý, no. Druhá možnost si tady dát teď ten portál. A to asi uvidíme. To asi udělá. A teď teda, kdyby dostal plagem, tak úplně prohraje. To ale se nestane. Tak se ještě tu, že devolv, kdybych chtěl. Třeba pače z toho vypadne, ještě to zjistíme. Ne, je to jet klerička. OK, ale je úplně špatný. Tak a Scruffy, 9. kolo a top decku je si Jade Behemota. Nic, takže nic.
teď takže přijde asi... vred určitě, aby zabil jeden pěti drop, protože toho potenciálně může být sedmi drop po Tralovi. Skrafy mu je teď úplně jasný, že Gumicuk nemá evolv, ten kdyby měl, tak ho tam okamžitě vrzne. Zjistíme, ale musí už začít pomalu odehrávat Bloodlust, jo? Ten by mu napsal fakt hodně damage. Takže co já bych teď udělal, že bych dal vrat do Doppelgangstra, tím dostanete tu drop ze zbraně a k tomu buď může zahrát Malfurion nebo Jade Behemota, to uvidí podle toho, co mu vypadne, se rozhodne. No? Takže tam uvidíme, jaká bude ta situace. Je pravda, že Gumicuk má už i jako tu velkou armádu poměrně na Bloodlust, ten taky může mít na ruce. To je teda hodně špatný, ale dá se s tím dělat. Dostal inženýra, z toho asi nadšenej moc nebude. O to přijde, pokud tam nepoloží teda toho Behemota. A druhá možnost je ještě zahrát Merkeeper, dát si token a pak Hero Power vám vlastně máte jedno zbraň, takže zabijete dva dvojku. Jo, to taky docela dává smysl, protože on, když vám dá Trelem, tak bude být nakonec o sedmi drop míň, jo? Takže to rozhodně bylo na zvážení, zahrát tady Merkeepera. Mně by se to i docela líbilo teda v tu chvíli. Tak, nakonec teda přišli ne Taunty, ale Spidři. Je pravda, že teda Scruffy viděl vlastně jeden Maelstrom portál, že neočekává tady nějakou kombinaci se Spell Powerem a teďko je přesně ten čas zahrát toho Trala. Jenom je otázka, co k němu ještě zahrá? Co ty Jade Claws? No Jade Claws jsou v pohodě, protože zabije vlastně jednoho tady Somráka. Somráka? A, který no, je Somráka? Jako to Pavouka Somráka. Pavouka, no. A on ještě musí teda klerečkou kvírnout toho Mediva, protože 7-1 je lepší určitě než tady trojdrop a možná by měl clearnout i jednoho toho druhého pavouka tou pětkou, protože on vlastně pak může tradenout kterýkoliv z těch sedmi dropů, jo? Ale tím pádem už se dostáváme k tomu, že mu skoro nic na tom zboardu nezbylo a proč byste teda potom hráli toho Trala, jo? Takže co mě se tady nejvíc líbí je slamnout druhého doppelgangstra, doufat, že vám soupeř toho moc nevyklíruje, on vám toho skutečně moc nevyklíruje. Wow, pozor. To bude ještě asi hodně zajímavý. No přijde Trál určitě, jo. Tak. Je teda otázka, co z toho vypadne, jestli tam nebude třeba dvakrát Geddon? No jako kdyby tam byl Geddon, který by zabil pavouka. Proč ne? Uvidíme, uvidíme. Mně se to teda moc nelíbí tenhle play. Já bych dal druhý doppelgangstra na stůl. Protože teď přijde třeba přesně od toho Antonidase, jo. To asi moc rád není. Tak to jako vypadá to smutně, ale zase je teda pravda, že Scruffy teďko se je schopný se nějakým způsobem vrátit do hry. Je tam ten Spreading Plague, může, když vytraduje tu apprentisku, si vyvolat tři ty miniony, pokud to bude chtít teďko teda udělat, a nebo může jenom vytradovat, teoreticky i tým Matiešem a zahrát Jade Behemota. Podle mě on si tady chce dát tři miniony určitě, jo? Ty tady pošleš inženýrku, zahraješ Plague, tím si dáš ještě sedmi drop dokonce, místo šesti dropů, protože to je dražší, že jo? Zabiješ Antonidase a pak je otázka, jestli zabiješ teda 9-9 je v pohodě, to se mu asi hraje dobře a teď teda on si musí rozmyslet, jestli pro něj je cennější ten charge na zbraní a zabiješ 6-3, já si myslím, jo. Asi jo, jako ano, on teďko fakt je na boardu hodně a kdyby přišel Devolf, tak stejně s tím nic neudělá a navíc on Gumicuk toho nemá. No kdyby přišel Devolf, tak je to skoro letal, Cloude, jako to zase. Cože? Když kdyby přišel Devolf, tak to je málem letal, jo. To, no teď to říkám, že si nic neudělá, no, no, tak nic s tím neudělá, no. Ale jako zůstal by mu velký board furt, jo, a furt teda ještě nějak jakž tak živej, ne nějak ideálně, ale teď ta 9-9 strašně králuje, protože ta vychlební všechny miniony, co přijou do hry, takže Fing from Below tady de facto dá 5 damage do 9-9, což je úplně jedno. No může to zabít tou Fing from Below a tím G-Lightingem, co on by teď asi měl udělat je, že tradene tu 7-5 a změní si ji na něco, nebo teda může zahrát Fing from Below a zabít tady 9-9 Jade Lightningem, no. Ano. Oboje dost blbý teda, jo. Jako pořád tam chybí pro Gumicuka nějaký ten evolve na toho doppelgangstra. Zase to může použít příští kolo, že použije doppel abilitu a udělá si 6 drop. Mm-hmm. Teďko zjistíme, jak teď to tady Gumicuka vytraduje. Teď uvidíme teda, jestli zůstane ve stealthu s tou 7-5, protože proti infestačce to je určitě dobrý, ale já si myslím, že on tady infestačku vůbec nemůže mít ambice porážet, prostě ta karta je moc dobrá, dal by mu pět karet, takže co já bych teď udělal, že bych prostě 2-1-5 zabil 7-5 a druhou 3-1 a Jade Claw sama. Ale on se pošetří, podle mě nezabít tu 1-1-5 je úplný nesmysl, protože tady přichází tenhle trade úplně vždycky zadarmo. A vypadá to, že teda Scruffy se ujímá těžkýho vedení. Infestačka z vršku taky asi pěkná, ho potěšila. Teď ho ještě profilí za dva do hlavy a už má hodně karet, už má board. Teď je vlastně víceméně konec, no.
Je to víceméně ještě samozřejmě, může tam být nějaký toběk právě. Teď už se to tady jako bude nějak ošmudlávat ještě tři kola, ale už je to úplně hotový, že nevím, co by musel, by si tady musel dát nějaký úplně šílenýho miniona. Ani mě moc nenapadá, co mohl by se dát třeba Lich Kinga a z toho si nabrat nějaký třeba to, jak zabije všechny miniony, no, nebo něco takového, ale už je to fakt v čistě teoretický rovině tady, no. Takže Kubicok ještě uvažuje nad tím a z Krafy mu teda ten pik toho druida vyšel a uvidíme, jak to bude fungovat dál, protože Esuba teďko se může trochu radovat nad tím, že to bude aspoň 1-1. No a Erin se rozhodně ještě taky něco podát ze hry. Hemet toho moc neudělá. A zajímavý, Hemeta teď někdo občas hraje v Šamanovi, že si vyhodíš všechny levný miniony a pak nás zbyl ty Jady a Bloodlusty, že to je docela zajímavá karta, takže jestli někdo hrajete Šamana, tak doporučuji Hemeta vyzkoušet, je to docela pěkný tech. Když se o něm takhle bavíme. A teď přichází už útok Jade Claws. Trochu a je to tam. Takže Scruffy, co tam ještě má? Teďko zahraje asi Kuna, protože ho má zdarma, že jo? A do toho Kuna tak si může zahrát několik Jadeů. Může si postavit zeď a vytradovat to prostě, aby se toho zbavil. Asi ano. On asi zahraje prostě tři Jady, no, teď na stůl. Takže Behemoth, Blossom a Idol. Trade 7-4, ale teda jako, že by udělal nějaký mega develop, jako on ví, že teda on to neví, ale my vidíme, že na ruce Crawler, bej tam Bloodlust, bude to asi vypadat jinak, jo, on teď mohl umřít prostě na devolv s Bloodlustem, ale naštěstí to tam není, tak pro Scruffyho. Jako on se samozřejmě ještě může pořád líznout, že jo, teďko umře ta 7-4. No já to chápu, ale on má teď dost tanku na stole, takže on to přežije, že jo, ale samozřejmě ze Scruffyho pohledu, no. On se možná může trošku bát a možná tady vyklírovat něco pavra místo toho, aby dal Jade na stůl. A nakonec se teda asi, ano, zabije to tou abilitou, to je ta protože druhá to varianta, protože to je pohodně proti Bloodlustu, jo, takže dává to smysl. Tak, top deck pro Gumitsuka a je to Firefly, ta to tam moc neudělá asi. Takže už jsme teď v té rovině, že Hemeta, dá si sedmi drop a vzdá se podle mě, no, protože nebo si dá tady šesti drop, co si tak může dát, Paude, nic, co? Podle mě nic, jako Aju třeba. A já by mu asi taky nepomohla, no. Ta by to moc neudělala. Takže on teď přijde o celý board, Scruffy developne třeba další dva Jady a další kolo už bude mít letal, takže teď už je úplně hotovo. Počkáme, až to Gumitsuko rozhodne a my se zatím můžeme připravit na ty další zápasy. Protože Gumitsuk má v tom line-upu potom ještě... Gumitsuk má nachystanýho mága na droida. Ano, a pak tvýho oblíbenýho Varlocka. Varlocka, no. Dokonce to je přímo ta tvoje verze. To teda není, já jsem nikdy nehrál Mediva. Sice se mě na to vždycky ptaj, ale Mediva... Určitě jsi hrál Mediva. Mediva jsem nehrál, Klaudu, nikdy. Tak, dobře, ale on si určitě do toho pikne toho mága pak. Ale ještě si teda podíváme na tuhle hru teda. Tradenem tady... 3-6, už ani nezabije tu 1-5, to je fakt bída, teď ten šaman musí úplně být smutný. Poje na board ze všem, co půjde a Scruffy se tváří nadšeně. Scruffy teď ví, že vyhrá už prostě, no, že teď tady tam vysází minony na board. Já bych tady rád použil ty tvoje hlášky, že Scruffy tady vychlební Gumitsuku v board. No. On zabije má i fakt pěkný trady, že teď může poslat 3-3 do 6-3, 7-7 valů, tradenou 4-5, 2-2 zabije 1-2, dá Aju na stůl, teď to je fakt už na tom dobře, no. Už se nemá vlastně vůbec čeho bát. Takže Scruffy nebojasně kráčí do třetí hry, ale Gumitsuk taky. Co je zajímavé je, že v tomhle matchupu ten Aether byl úplně na nic, ale jestli přijde příští hru mák, tak jako se možná docela Aether osvědčí, to bude zajímavé. To bude hodně zajímavý, no. Tam jako zvlášť proti tomu Secret mágovi, kterých má těch Secretů jako víc než dva, nebo třeba, čtyři, že jo? No, tak to bude docela ostrý, takže tak uvidíme, tam je skoro jistota, že vždycky něco trefíte tím, že jo, to je úžasný. Ale Flam pořád je to agresivní je pozdě, no. No je to tak. Hydra je děsně dobrá pak až to, ale teď teda... Tahle hra se fakt už jenom dohrává, no, že už tady je konec, tam. Je to tam. Scruffy vyhrál, co bylo tuhle hru klíčový je podle mě Gumitsukův mulligan, že si nechal ty dva Jade Clawsy, byly úplně na nic a ještě si s nima jakoby zamknu jedno kolo ty krystaly, že nemohu dát to doppelgangstra na stůl, takže možná kdyby neměl žádný karty, možná by to bylo ještě dokonce lepší než ty dva Jade Clawsy. A je to přesně tak, prostě jakmile ten šaman nemá tempo, tak nevyhrává. Jak nemá tlak, no? A ono to je proti druidovi se vším, ten druid prostě rampí a pak má infestačku a to nejde porazit, s ničím to nejde porazit, takže musíte být agresivní.
protože jak se dostanete s J-Druidem do late gameu, tak se prostě prohráli. Takže my teď půjdeme se podívat na třetí hru a je tady samozřejmě vidět, že i nervozita hraje těžkou roli. A taky možná třeba místní horko, mě je teda už taky horko teď, možná i z tebe trochu. Takže podíváme se na to. A ty jsi říkal, že se Gumi co určitě pikne mága. Já jsem neřekl, že se určitě. Já bych si ho piknul, uvidíme, co předvede Gumi. On je takový nevyspytatelný, ale já si myslím, že se ho vezme. Takže schválně to zjistíme. Nevyspytatelný rozhodně i celá ta top 16. A pokud jste se teď právě připojili s onlineu, tak my vás vítáme u třetí hry grandfinálového zápasu na Vodafone Matcher mobilních hrách ve hře Hearthstone. Dneska nás čeká těch zápasů ještě více, ale to v Clashi. A pak máme ještě tady nějaký program jako s naším Global Games týmem. To se těším. Třeba taky legrace. Povídám, vidíš? Dámy a pánové, třetí hra z Scruffy vs. Gumicuk. Vidíš, já jsem tam. Hod. Je to tak. On tě třeba slyšel. To mě nemohl slyšet, ne? Tady, to bys jim tady mohl radit, Klaude, a to by pak bylo na regulární mistrovství, že jo? To by samozřejmě bylo. Takže Stando, prosím tě, pojďme se podívat na tvoji expertízu. U druhý dá je to úplně jasný. Rampa, board, infestace. Jaký to je u toho Secret Mága? Mák potřebuje křivku, prostě začít virmem, pak ideálně dát Kirina do Secretu, to přesně má. Wow. Tak kdyby mu došel Mák z vršku a je tam, Klaude, vidíš to? To snad není možný. Takhle hrajou šampioni. Ano, ano. A mi připomíná některé naše zápasy, takže v Gumicuku nemohl mít lepší ruku snad. Možná Frostbolt do něčeho, ne, ale ne, i tak by nemohl mít. Ne, má úplně ideální ruku. Teď kdyby si měl přesně vybrat ruku, možná si dáš counterspell místo Entity, abys měl, ale asi ani to ne. Já si myslím, že má úplně ideální ruku. Wow. Ale Scruffy teda, jako abych řekl pravdu, tak mě taky nepřijde, že by měl smůlu, jo? Takže jako ta hra bude... Jako coin do rampy, do blossomy, do fendera, to taky není špatný. Není vůbec, to špatný, jako. Ta hra bude zajímavá. A tahle hra se třeba hráčům bude hrát dost sama. Že ta minulá hra byla hodně těžká, jakoby na to, jak ji odpiloptovat, protože všechny, oba hráči měli velice špatnou ruku a to vlastně nejste zvyklí a takové hry jsou pro ty hráče nejnáročnější. Tady tohle prostě je jasný, že zahra Apprentice a pak Kirina s Entitou. Vymyslí asi skoro každý, takže tahle hra bude taková ze začátku přímočará, ale bude hodně vyrovnaná a každá drobně sebe menší chybka může tu hru rozhodnout, takže... Takže uvidíme, jaký to je, jestli stačí jenom hrát ty nejlepší playa, nebo naopak reagovat. Tady ta Scruffy samozřejmě hraje tu Blossomu, že jo? Protože další kolo rampy do 5 mana, může se zahrát Fendrala do Jade Idlu. By the way, ten Idl je docela rozumný na proc toho counterspellu, kdyby tam náhodou byl. Jo, kdyby tam náhodou byl. A teď určitě by teda měl přijít Kirin a Entita. To je úplně neuvěřitelný. A co pro Scruffyho je docela těžký, je, že Gumicuk hraje tři různý secrety. Hraje Counterspell, Entitu a Spellbender. Bledra. Já si myslím, že velice hezky otestuje ten Counterspell tím idolem, ale pak to pro něj bude složitější, jestli má zahrát Swipe nebo Fandrava, protože Swipe vlastně by moc hezky nefungoval proti tomu Spellbendru, zatímco jestli dostane Entity na to Fandral, to bude taky úplná katastrofa, takže pro Scruffy ho určitě hodně těžký kolo. Jako je pravda, že tady není úplně ideální skoro nic a Scruffy teda přesně může otestovat, je to teda fakt smůla, možná se na tě mohl trochu víc zamyslet, zkusit jako prostě zareskovat s tím Nurishem, ale nebylo by to asi úplně ideální. Dva counterspely a jednu Entity a jeden Spellbender, takže ten counterspell je nejpravděpodobnější, takže riskovat tady s Nurishem by nebylo moc dobrý. Já bych asi tady hrál Swipe teda osobně. Jako ten Swipe ti dává víc životů, ty prostě se zbavíš jednoho velkého miniona a hlavně prostě to můžeš do Entity, ten Fandral je úplná katastrofa, že najednou soupeř dostane obrovský board. A on teda se rozhodl, Scruffy? Že bude obehrávat všechny ty secrety. Zajímavá dá volba. Se na stůl trojku, což pokud, kdyby to byl Spellbender, tak to byl... Jako to byl takový, hodně takový safe play, já bych řekl, jo? Že obehrál oba dva ty secrety, ale zároveň já si myslím, že on byl tady trošku pozadu, že měl prostě si risknout, buď dá to Fandrava a říct si prohrál, když má Entitu, nebo dá ten Swipe a říct si prohrál, když má Spellbender. Tohle bylo takový trošku nějaký. A jako by ta play nebyla silná z žádné části. Byla taková OK prostě, ale nebyla nějaká perfektní, no. No, tady samozřejmě tady teda glyf zadarmo, to prostě je neuvěřitelný. To je šílený. Tohle to už je tak strašně silný, že aby se tady Scruffy vrátil. A ta bude za manu, že jo, potom, ano. No. Naštěstí pro Scruffyho teda je to dost mizerný výběr. On si vzal bariéru. Aha. To teda... On tady podle mě je chce... Už... Dobrý bluff mně přijde. Ano, přesně tak chce bluffovat těma secretama. Jako ono, Scruffy je dost na tom blbě a nemůže si moc vybírat a ta bariéra neudělá nic. Takže... Doslova.
Já si myslím, že to teda bylo hodně blbě teda, když mám být upřímnej. Tady de facto... Mohl si vzít kabalistoumu a nabrat si z ní prostě tři karty, no. Tady de facto Gumecuk udělal to, že si posílil o dva mana Virma a tím to skončilo, jako to jo. Skončilo. Ale je pravda, že se ještě zlevnil krystal runnerku. To je pravda, ale... Jako ta kabalistouma by byla za tři many, jo. To je prostě, to není nějaký extrémně drahý. A tohle to je neuvěřitelný clear! Teď Scruffy tady otestoval ten spellbender, předtím tím vretem jsme si mohli všimnout moc hezky. A najednou prostě Gumičuk je v háji, nemá co dělat. Uvidíme, jestli ho ta bariéra zachrání, ano, nebo ne. To se ukáže ještě. Ta bariéra bude zásadní, Stando. Zásadní. Zásadní bude, no. Až jako na tu hru bude vzpomínat zítra třeba, proč prohrál, tak možná si řekne, no možná s tou bariérou, no. Ale ne, měl jsem smůlu prostě, nebo tam je dobrýho. Strašně se mi s tebou dobře komentuje tím, jak se nebere servítky, prostě to je hrozně příjemný. Ale ještě není to u konce. Scruffy potřebuje pořád Gumicuka nějakým způsobem zabít. Je pravda, že samozřejmě může otestovat jako counterspell, což udělá. Zahraje asi ten Nourish a je tam ta infestace. A teď si může dát manu, má docela pěkný. Jo, protože příští komu tam lupne tu infestaci. Teď co by se tam mohlo stát, je kdyby si Gumicu klíznul druhý counterspell. Ano. Tak to najednou... A? Přidej 8. Dobrý den. A je to tak? Vidíš, co má životu, Klaude, to se mu bude hrát hezky. Přesně tak. To vždycky mi babička říká, že jsem měl hodně životu, že mě pochválila jako, že vedu. Tak jestli tam mu tam fandí, tak ta teď musí být spokojená, že má přes 30, Je pravda, že moje babička říkala to samý, to bylo jako úplně úžasný. Ale teda tvoje babička, to je úplně level, jako jo, Stando. Takže teďko co? Gumicuk by měl jít asi na board, že jo? Valeta Pink. Dá Valetu Pink, bude doufat, že konekne to Bonmérou, ale přijde infestace do Minoiona, Scruffy bude mít najednou spousta karet a už je na tom dost hezky, no. Přesně tak, on teda kromě toho, že má spoustu karet, tak samozřejmě má i o 5 životů víc. A to je taky problém, protože vy s tím mágem chcete vyhrávat na boost. A ono máš i 5-5 na boardu, to je taky docela dobrý. To je, ta karta není vůbec špatná. Je v pohodě, hezky nám ji nadizajnovali. Takže infestace, myslím si, že Soba se může radovat z cíle té karty. A Scruffy je ve veliký výhodě. Samozřejmě ještě zásadní je to, že Gumicuk nehraje žádného yoga. Není tam žádný pořádný působ, jak se vrátit zpátky do hry. Není. A zároveň Scruffy mu přišly moc hezký karty, že teď dá Kuna zadarmo prostě, takže už ten board definitivně ovládne, může dát Mediva, takže jedinou možnost, jak by Gumicuk měl, aby vyhrál, by bylo mu naburnovat za 21, což s jeho rukou nepůjde, protože nemá žádný burn, takže... Prostě položí Bulmeru a bude čekat. Tady teda ještě je zajímavý, že jak Scruffy obehrává tu entitu, tak podle mě neuvidíme Kuna a uvidíme spíš asi Jade Spirit a pak přijde Fendral do vratu. Že se to jakoby vyhne úplně, ale uvidíme, co tak zahraje. Může zahrát Kuna a dát prostě vrat a trénu tu 5-5, jo, to je druhá možnost. Tak, nakonec se jako zahrál toho Kirintora, který mu tam samozřejmě nevydrží. A je tady dokonce i Aether, tak to je úplně šílený. Ta Zygrida se samozřejmě neprocne, protože Aether přijde dřív. Teď a je tady Fendral všechno. Už jede za 5, už to je prostě úplně, tady si ho vodí, no. Wow. Ta je Scruffy teda krásně upilotoval toho druida, no a Gumicuk, co mu může přijít? Hydra. Hydra tam měla přijít v tom šestém kole, do toho ultimáta, to kdyby přišel v tu chvíli, teď už je pozdě, bohužel. Ano. No. Teď už mu to Hydru tradene klidně boardem, dá Kuna. A Kun s Fandralem, to je value, Claude, co? To je value. To si dáš zadarmo 7-7, přidáš si 10 životů. To je v pohodě. To je to dobrý. Přesně tak. Tady samozřejmě ještě je úplně šílený, že on fakticky ten mage nemá žádný způsob, jako jak se vrátit zpátky, protože i když máte ty Bone Mary, tak pořád nemáte možnost prostě to přilepit na nějakýho jedna charger a žádný opače se nic takového tam není. A Scruffy si to tam použije, jak toho Kuna, tak ještě Malfa. A je to tak, je to neuvěřitelný. Wow! Úplný mošt. Totál. Ale Scruffy hrál moc hezky tuhle hru, teda trošku tam jako hrál tak zbabile trošku s tím idolem, ale nakonec to stačilo, takže... A Esuba je krůček od mistrovského titulu v této hře, který se snaží fišnout 4 roky, nebo 3 roky, no 4. rokem vlastně. Takže uvidíme, jestli bude Scruffy ten šťastný, který bude dneska slavit. Takže poslední balík, který Gumicuk má, tak je ten kontrolní Warlock. Warlock? Tady česká specialita. Doslova. Takže Stanislave, Warlock versus Druid.
Je to takový nevalný matchup, já bych řekl. Pro koho? No, pro Varlocka. No, proto si i vzal napřed toho mága, ale na druhou stranu on tam má docela hodně velkých minionů, který jsou dobrý. Je zásadně, jestli tomu droidovi přijde rampa. Jestli tady přijde Wild Grow do Markeepera a pak mu dá v nějakým pátým kole infestačku, tak si to ten Warlock může zbalit. Ale jestli bude mít ten druid trošku slabší draw, zároveň může přijít Geist, který removne ty idoly, takže ten druid pak nemůže do nekonečna. A ten Gul'dan je strašně dobrý. Ta karta prostě, to je úplně neuvěřitelná. Jo, takže to je přesně, to se právě jako zjistíme. Ano, ten Warlock mi přijde, že je tak nějak specificky stavený na tyhle ty kontrolní zápasy. Geist, dokonce dvakrát Abyssal Enforcer, dokonce právě ten Medivh, který tam je, Medivh, tam úplně všechno. Medivh je dobrý na toho druida, protože vy můžete dát Medivha. A když pak on má nějaký velký bro, tak můžete dát nether, ten to zbourá a až potom dostanete ten 8 drop, takže najednou jste místo toho, abyste byli úplně pozadu, jak se strašně napřed, takže Gumitsuk má určitě šanci, ale potřebuje trošku štěstíčka a vidíme, že Scruffy má úplnou ideálku. Takže dámy a pánové, první match point pro Scruffyho. Bude to Scruffy z týmové Suba, anebo to bude Gumitsuk z týmu Erines. Oba dva hráči chtějí vyhrát. Jdeme otázkou, kdo víc. Scruffy má teda samozřejmě přesně, jak podle mě Scruffy rampu. Dost chce vyhrát, když mu tady přišel Valgo a Markeepera, tak to ano. Podle mě... A pozor, tady Defile, Keep, to je takovej zajímavý, já třeba moc nedělám za Warlocka, nebo dělám to proti nějakým agrum, ale tady v nějakým kontrolním matchupu mně přijde, že spíš potřebujete toho Geista, nebo něčím mít na board, protože 20-20 Jada, nevím, jak klíle defilem, uvidíme, jako no. Špatně, přesně tak. Nicméně teda Scruffy má přesně úplnou ideálku. Jedna rampa do druhé rampy, do třetí rampy. Teďko Gumitsuka se bude určitě tapovat, že jo, tam není jiná uvidíme, play. Uvidíme. A bude se muset nějak vyrovnat s tím tlakem. No, on bude pod strašně velkým tlakem, protože tady přijde Markeeper, pak přijde další Markeeper a pak už tam najednou bude Medivh, když on bude tady na pěti krystalech, to jako no. Nebude žádná sranda, že jo. Tak ve třetím kole tak tam může teď coinovat prince Valnára, ale jako ta play je velice nevalná, jako prostě není to ideálka. No, může dát retinatu, zavřít oči, doufat, že tady vyhodí něco špatného. Občas to náhodou je dobrý, když ano. Stíháte vyhodit toho Markeepera, protože on pak nedostane ten krystal a nenarampí. Tady už je bohužel pozdě. Ano. A kdyby mu tam přivít Medivh, tak najednou je 7-7 na bordu. Sice by se teda jakoby vyhnul té zbrani, ale ta 7-7 by mu udělala strašnou paseku, takže... Jako tady je každá rada drahá, mně přijde, no. Jako myslím, že by se tady fakt hrál tu krysu a pak když ta coin tap, jako něco takového, to je úplně šílený, že jo? Já bych tady asi upřímně tu krysu zahrál, že bych měl pocit, že tak moc prohrávám, že doufám, že vyhodím nějakýho Jade Spirita a jakoby nějak budu bojovat o ten board a zároveň jakoby tím snížím ten Jade count prostě, jo? Takže je tady ta krysa. A je tam Medivh! Scruffy si tak pokejval, je spokojený, 7-7 zadarmo, jo, dobrý, vejde se. Je to tak a Scruffy může další kolo pořád pokračovat, může rampit, může zahrát toho behemota, musí se akorát dávat bacha na jednu věc a to je Defile s Talnosem. Vidíš, Defile, ten se možná ještě bude hodit, Claude, možná tak. Tady Gumitsu kví. Takže co ještě mě se tady teda zaskočilo je, že přišel na tu Markeeper místo behemota, kdyby měl Ultimate Session, tak to chápu, ale to tam není nic takového a já trošku... Si myslím, že tady radši mohl jít víc na board. On teda může příští kolo zahrát 2-4 dropy. No a teďko samozřejmě Gumitsuk to musí nějak vyřešit, že jo? Takže Tal'Darram tam, teda Tal'Darram, Valnár toho moc nedělá. No jako ono to teď ale vyřešit nejde, Claude, víš? Nejde, takže no. Co je teď dobrý, tam hodit toho Valnára. A čekat. S trochou štěstí ho Scruffy value trainne tím Medivhem, půjde na jedna toughness a tím jakoby nějak nachystá třeba nějaký defile prostě, jo? Jako byla by to ta hrozná chyba od Scruffyho, že jo, ale to zjistíme za chvíli, jak to tady dopadne. Ale jako ono už je na tom tak mizerně, že možná to je nejlepší šance prostě, jo. Jo, takže on takhle se zahraje obojí, tak se toho bojí. Ten se mi nelíbí, ten Void Walker, protože ta coina, ta se mohla hodit ještě, jo, že potřeba vykoinovat Siphon Soul, protože co já si myslím, že se tady stane je, že on to veme Hero Powerem, trojkou, druhýho veme 3-2. A nechá si i tak prostě Medivha, že jo. Bude Medivhem face a teď nemůže dát ten Siphon Soul najednou prostě, jo, takže... Tomu teď asi bude poměrně líto, že tady ta 7-5 mu znova napíše. No a Gumitsuk postupně teda prohrává, no ne prohrává, jako přichází o životy, že jo? Prohrává taky. Prohrává, když máš KOD 0 a on je pak konec a pak už to blbě otáčí, takže... Děkuju, Stando, děkuju. Bez tebe, kde bych byl, tyjo, hele. Tak, a tady máme teda teďku tu situaci s Defilem, jako jde to spustit, ale tím to skončí, že jo? Nedělá to vůbec nic, takže se to tady může setupnout Gumitsuk, může dát mistresu koilu Defile a tím dá trojkový aličko, to je málo. Takže tady prostě hodí Dratlorda na stůl. A dalšího to zapne.
přijde asi o nějaký životy, to tak vypadá, no. 13 do hlavy není málo. Takže schválně. No jiná plejta je pořádně není. Ten Siphon Soul by byl dobrý, ale jak ta kojina se někam zatoulala, to je smůla. To už tak bývá. Už tak bývá, no. Spíš takové ta otázka, co si to objekte z Krafy. On letal nemá nikdy příští kolo, ale v tom dalším kole tak už by ho mohl mít. To už by mohl. Možná, že i přes ten defile. Tap, uvidíme, co přijde. Oh. Takže tap do Geista, ten se dá sice něco dělá, ale už ne teďko. A Scruffy se teda dává hodně velký obacha na ten defile, hodně velký obacha. On musí přemýšlet třeba, kdyby přišel Talnos defile, nebo... Aho. On radši nedá nic, možná dá tady Behemota. Uvidíme. Nedá ho radši. A to je teda dost pasivní play, že vidíme, že on má blbou ruku a zároveň nedá nic na board, nehrozí letal. Takže teď, jestli přijde Siphon Soul. Jakože přijde. Tak teďko se to může stát od Cravemou Sodnem, že? Aby ho to ještě nemrzelo, protože on nemá v té ruce skoro nic. A Gumičuk už má nachystanýho Geista. Takže Idlum se vyhne, ale ta Aja prostě teď udělá fakt bordel, protože i ten Detrattle Minion bude dost silný. To je Malf? To je Malf, Cyril, okay. Ten dá všechno. OK. To je zajímavý, ale, to ale chci jako za defile. Ono to dá málo věcí na board, jo, že... Málo damage na board. Málo damage na board, no. Takže teď může přijít... Teďko Talnos defile za 3. A Coila. Může dát napřed Coilu do toho, pak dá za 4 a pak může clearnout druhým defilem. Takže když chce, tak může dát board clear. To je hodně zajímavý. Ale to mě se teda upřímně moc nelíbí. Já bych tady asi zahrál... No, nevím, co bych zahrál teda. Můžeš samozřejmě dát defile a potom tam položit toho Dreadlorda, ale tím tam necháváš 3 miniony, že jo? Takže... Necháváš, ale je to otázka, jestli to je tak hrozný, no. Jako tohle je takový... Jako najednou ta hra není úplně hotová, protože teď je board najednou vyklírovaný celkem, nebo asi úplně, jestli on dá i ten druhý defile, což dá. A... Teď, co je zajímavý, je, že pokud ještě přijde Nether z vršku, tak může mít další clear, zároveň má... Dirtreta tady, tak gamblíme trošku. A proč ne, mě se to líbí. Jo? A ti tam dá? Protože ty vytáhneš dalšího Jadea z ruky. A sníží Jade count. Sníží Jade count, zároveň si dáš taunt. A zároveň ty jedničky jsou ani ne moc dobrý na tom boardu, protože chystají defile. Tak, teďka to tam může Scruffy zahrát Aju a zabít abilitou a behemotem tu Krysu. On by mohl ještě slyšenout jedné jedničky, kdyby přesně chtěl. Přesně, prokláváš kvůli druhému defilu samozřejmě. Navíc, kdykoliv přijde Dreadlord, tak je zabije. Nebudu dělat prostě nic už potom. Ale jako oni zase napíšou za dva prostě, jo? Dvě face damage, na zemi to nenajdeš, že jo? No, můžu se vyjít. Tak, tady bude asi teda ta Aja. To bude, tady, no. To bude 2-2 J, tuším. 1-1 dokonce. No a neklíruje tady náhodou defile skoro celý board? Neklíruje. Neklíruje, no. Můžeš dát defile do AI, teda Shadow Ball do AI. A nechat tam dát přijet defile, na behemota. A nebo můžeš dát Shadow Ball do AI do 3-4, zahrát Dreadlorda na stůl. Ano. To umřeš teda na swipe, je takový nic moc. Ale ono teda na ten swipe umřeš tak jako tak. Můžeš zavřít oči dát Lich Kinga. No. To není dost tak špatný, protože... Jako ta play nevypadá úplně tragicky, že jo? Pořád protože to pochytá ten damage. Protože on je to osmičkovej town, ten toho dost vykreje. Můžeš dostat vrata do ruky nějaký prostě, co zabije u celý board. No Lich King je tady asi nejlepší, jako zní to teda mimořádně blbě. Ale... Jo. Jako ten důpek se tam potom rozhodně vejde ten a je to důpek může být dobrý, zkusit, nebo i to 3 damage AOE může být hodně dobrý. Coila tě healne opět, to je taky dobrý. Budeš mi se doufat, jestli dáš Nether trošku, jinak tahle hra nedopadne. Takže schválně, Gumičuk. Ale Lich King je určitě ten nejlepší, ten jakoby zastaví 8 damage, což žádnej nejspoň nezastaví. Takže možná jedno z posledních kol. Armáda. A? Scruffy má infestaci. Je v pohodě. A wow! Takže Scruffy je krůček od titulu! Teď ho dá na 4, swipe je letal, musel by se healnout, musel by vyřešit board, to nejde.
Takže jakmile se Scruffy stane na táh, tak bude konec. Wow. Takže Army, co tam může být? No, tak pět tauntů a nějaký heal, jak to uděláme, Claude? To proč ne, že jo? Tak by to šlo. Takže dámy a pánové, takže, možná ne? Poslední kolo. Možná. Velice těsný to bude. A je tam... Nula. Wow, není tam vůbec nic. A vypadá to, že Gumicuk bude končit na druhém místě. Ještě tady samozřejmě ta zapne ten defile. Nezapne. A je to tam. Ne. Dámy a pánové, Scruffy je mistrem České republiky mobilních hrách v Hearthstoneu. E-Suba urvala první titul. A Gumicuk končí na druhém místě s Team Warriness. Velký gratulace. Velká gratulace, určitě zasloužený. Hrál moc hezky s tím druidem. Hlavně ta hra proti Magovi byla taková dost vydřená, bylo to vyrovnaný. A pak najednou ten swipe mu všechno zboural. Úplně se to otočilo. Moc hezký finále. Naprosto krásný. Dámy a pánové, toť grand finále. Já moc krát děkuju Standovi, že tady se mnou děkuju byl. Tobě, Klaudě, jsi mě pozval. Díky. To mimořádná čest. A my předáme slovo na stage Tukanovi, který pro vás vyspovídá nadšenýho novýho mistra. Vidíme. O, to je samozřejmě složitý. Jo, je to, wow. Je to technicky nemožný přepnout, tady udělat rozhovor, to nejde prostě, to já chápu. Bude to během chvilinky. Jsme v Brně, můžeme být rádi to internet. Ne, náhodou v Brně to je dobrý, mě se tady líbí, vždycky mě to mile překvapí. Dokonce tady bydlí, že jo, částečně? Jo. No? No. No. Ještě uvidíme. Takže stále příprava. Já se teda na to jak upřímně těším. Jak se ti, Klaude, líbilo ta akce? Hráli lidi hezky. Máš tady nástupce nějaký v národním týmu, a vidíš tady potenciál. Já teda naprosto upřímně bych řekl, že tady byla spousta dobrých hráčů ze Slovenska, který hodně překvapili. Takže já se těším na to, že až budeme zase skládat národní týmy, že to bude takový zajímavý obrození. Že Slováci urvou víc než jednu výhru, myslíš třeba? No, mohli by. Mohli by, bude to mohli dobrý. By. Ve všech jiných hrách jsou Slováci superoví, tak v tom Hearthstoneu konečně snad taky by mohli trošku zabojovat. A to si řekl krásně, protože právě jako CSko, LoLko, tam jsou Slováci velice silní, v Clashi taky, tak jsme zvědaví, jak to tady urvou v Hearthstoneu. Takže stále chvilinka času. Chvilka času, takže... Stando, já se zeptám teda ještě tebe. Jak se líbilo tobě, jak tady hrál Scruffy? Viděl jsi třeba nějaký zápasy ze včerejška? Neviděl. Slavil jsi? Já jsem slavil, já jsem měl narozeniny, víš, Klaude? Já už nejsem nejmladší. Já teda myslím, že a ještě bychom tady mohli jeden drobný potlesk, protože a Standa včera na Trinity Series oslavil svoje 30. narozeniny. Takže já bych poprosil tady o veliký potlesk pro našeho mistra Stanislava Sivku. Ať se mu daří i v dalších letech. Aha. A my teda posíláme slovo na stage. Tak jo, ahoj.